Tohle je jedna z těch fakt hodně velkých krabic, tak jsem si říkal, že by možná nebylo o věci, kdybych úvod natočil na stojáka. Tak je to jedna z těch nových krabic, takže má takový to sundavací víko. Toho já jako nejsem úplně, přiznám se, zatím moc velký fanoušek. Třeba k tomu ještě rozpiju. Jak samozřejmě, čekujte. Tady mám podpis Milana Reindla. A jsou to papírové sáčky. 20, wow. Tady jeden plast, ty krása, ty kola budou fakt velký. Ale kde je návodík? Mě zajímá tohleto. Tak, dva návody. Docela, no tak dejme tomu, jako není to nějak dramaticky moc samolepek. Máme tady jedničku a dvojku a ta nám sahá až po nějaký krok cca 857. Ujíha, no, to bude chviličku trvat, tak asi snad začněme. Mám postaveno 6 pytlíků a máme tady takovou základní šasi a to nám dává skvělou možnost ukázat si ty opravdu funkce, kterýma to je nabitý a až potom postavíme k tomu na to tu karosérii, tak už vidět nebudou, jo? Takže je to zatím takový podvozek, něco je samozřejmě zcela jasný a nabílední, je to, že otáčíte volantem a že se otáčí přední kola, že to má nějaký odpružení vzadu, vepředu, to je taky jasný, ale já vám chci ukázat ty detaily, jo? Kdybych zůstal ještě u toho odpružení, tak zadní část je jenom na jedné tvrdé pružině na každé straně, a odpružené je celá ta část podvozku, celá ta zadní osa. Vepředu potom, a to je docela překvapivý, jsou ty pružiny dvě, jedna tvrdá a jedna měkká. A samozřejmě, protože je to tak, aby se ty kola daly otáčet, tak každý kolo je odpružený zvlášť, přičemž ta osa je napevno. No ale ten rozdíl je strašně markantní. Tady opravdu na to musím hodně zatlačit, abych aspoň trošku s tím zapéroval. Když to vepředu to je prostě wow, tady se to úplně, ale úplně strašně lehce pruží. Tak, to by byly pružiny a teďka pojďme na to ústrojí motorový. A teďka prosím vás, věnujte mi pozornost, jo, protože tohle bude trošku složitější. Tady máme jednu páčku a ta nám mění rychlost. Já si to schválně otočím a máme tady ten převod, takže buď to jsme připojeni na tady tu osu a tady to ozubené kolečko, pokud si tam dáme pomalu, anebo jsme připojeni tady na tohleto kolečko, pokud si tam dáme rychle. No a abych vám to mohl nějak demonstrovat, tak já jsem si k tomu vzal tenhle ten hub, tenhle ten lineární motor. No a samozřejmě ovladač. Trošku jsem to tady vepředu zmodifikoval, aby jsem si mohl, jo, tady jsem přidal tady tu spojku, aby jsem si mohl vytáhnout tuhle tu tyčku, ten axle a připojit tam ten motor, musím ho chytit. Vy to uvidíte samozřejmě tady na těch převodech, nikoliv na tom motoru, ten se točí pořád stejně, protože tam mám připojený ten motor. Ale tahle ta osička se točí nějak rychle a když to přehodím sem, tak by se to mělo točit rychlejš, tady ta červená vevnitř, jo, tam je ten převod vlastně, vy kdy převádíte buď to tady na ten modrý, anebo tady zevnitř, no, přiznám se, že moc dobře to vidět není, chápu. Zkusíme jinou funkci, která myslím si, že už bude trošku zajímavější. My tady máme teda R, což je dozadu, neutrál, nic, a D jako dopředu. Takže my začneme na tom dopředu a vidíte, že zase to tady nějakým způsobem posouvá tady ten převod, buď to na prostředek a na tohle ozubený kolo, anebo na to druhý ozubený kolo vepředu a převádí se to sem, anebo sem a to je samozřejmě vůči sobě naopak. Pokud já to otočím takhle, tak by to možná mohlo být znát. Teď jsme si tam dali dopředu, já si na to zase tady vepředu připojím ten motor. Teďka se točíme směrem a teď nevím jakým, ale když to přehodím, tak by to mělo být na ten opačný. A jsme tam dali neutrál, takže nic. A přehodím to a jedu dopředu. Jo, teď jedu dopředu. A teď to přehodím. Tak jedu dozadu, ano. Já myslím, že je to jasný, je to krásně vidět, jak ty převody fungují naopak. Třetí páčka potom tady buď to spojuje, nebo rozpojuje pohon na všechny čtyři kola. Takže takhle to zapnu, vypnu a vy můžete vidět tady ten převod, že se spojí s touhletou hnací
a hnací soustavou. Tak, vidíte, tady to zajede dovnitř a je to spojený, takže 4x4, takhle to rozpojím a zadní kola se vůbec nehybou. Jinak tady máme ještě diferenciál, kdy můžu tohleto kolo buď to pohánět nebo ne, tím, že tohleto přitlačím k tomuhletomu, k tomu pohonovému spoji, anebo to naopak dám směrem od toho a tohleto kolo nám zůstává na volno. Trošku mě mrzí, že všechny tady ty funkce se hodně špatně demonstrují. Samozřejmě tady je to chráněný tady těma spojema, já nevím přesně, jak se to nazývá, když tak mi to napište do komentáře, vy co jste trošku mechanicky znalejší, ale v podstatě to umožňuje s těma kolama jezdit na volnoběh, takže když si tady jako zařadíte a budete s tím takhle jako jen tak jezdit, tak vlastně to nemá žádný efekt. Takže bez nějakého motoru to prakticky nemáte šanci ukázat a demonstrovat. To je trošku škoda, protože v tom zahučelo spoustu nějaký jako technický práce, spoustu kostiček, který zaplatíte a máte jako dobrý pocit z toho, že to tam je, ale vlastně potom, když na to postavíte tu karoserii, tak to jako nemá žádný vliv na funkčnost. Jo? To mě trošku mrzí, no. No, a máme to hotový. Než se pustím do nějakých detailů, do pochvaly, do kritiky, tak pár menších souvislostí. Vy víte, že já s technikem nemám zase tolik zkušeností. Vlastně je tohle můj teprve druhý velký LEGO Technic set. Měl jsem toho Forda, mám pár menších, ale to znamená, že neznám příliš technik stavební. Nějaký jako praktiky, techniky, kostky, které jsou zajímavé, nejsou. Takže vám tentokrát nenabídnu recenzi, jak jste u mě zvyklí, že bych nějak krok po kroku ukazoval to nejzajímavější, jak to stavím a nějaký jako detaily, ale ukážeme si to na už postaveném modelu. Je toho fakt hodně a první, co myslím si, že člověka jednoznačně zaujme, praští do očí, je to, jak je to veliký. Já jsem si tady schválně připravil tady ten menší model tohodle toho Monster El Toro Loco pro srovnání, jo, abyste viděli, jak je to velký a taky je na tom krásně vidět, jak výrazná, jak prostě zářivá a taková strašně sytá je ta nová oranžová oproti tady té klasický. Takže já si myslím, že poměrně i dost kostek nově v téhletý barvě bude pro technik dostupný, který nebyly, protože tohleto auto jich používá opravdu hodně. Ale pojďme k funkcím. Už se nebudu znovu vracet k tomu pohonnému ústroji, k těm všem převodům, které tam jsou, a vlastně už to ani nemůžete nějak ukázat. Možná, kdybych otevřel dveře, tak je vidět, že tam něco je a možná ze spoda vám můžu ukázat ten zadní diferenciál nebo nějaký převody, ale už to prostě jenom víte, že tam je a nemůžete to nikomu ukázat. No a pak tu máme takový ty klasické funkce, které byste od takhle velkého auta samozřejmě čekali. To je otvírání dveří, ale zase na druhou stranu, hele, musím říct, že se mi líbí to, jakým způsobem jsou tady vyřešený kliky, které tady teda jsou. Musíte to odklikovat, abyste to otevřeli nebo prostě tu kličku nadzvednout, což je super proto, protože to auto je hodně odpružený a když vy s tím jako hejbete, jedete, tak se vám ty dveře neotevírají, není potřeba žádný nějaký naperko nebo na gumičku mechanismus, který by to zaklapával. No a co jde ještě otevřít, tak je ta přední kapota, akorát, že tím, že jsou tady semafory, tak to lehce vysouvá a potom, když to zaklapnete, tak to musíte trošku jako pošoupnout. Není to nic dramatického, možná kdyby se ty stěrače udělali jinak, tak to ani nemuselo takhle být, to je taková už maličkost, do toho se nějak otírat nebudu. Je tady něco jako střešní okno, jakože tam je otevírací, no a tady nahoře ta bedna a samozřejmě nahoře máte kolečko Hand of God Steering, se tomu říká anglicky, česky prostě řídíte tím kolečkem nahoře. Tady se ale bohužel musím pustit do první kritiky a to je právě to kolečko řízení, který je tady nahoře. A souvisí to s tím odpružením, který je vepředu. Vzadu je poměrně tvrdý, vepředu je hrozně, ale hrozně měkký a designér, pokud jste viděli můj rozhovor s ním, tak velice doporučuji, jo? Pokud ne, tak on říkal, že je to proto, aby když vy zvednete to
auto za jedno kolo, tak aby ostatní tři byli na zemi. A to platí. Jenomže vy, když potom vezmete za tu kličku nahoře a jedete s tím autem dopředu, tak jak na to tlačíte a to přední pérování je měkký, tak se vám to auto péruje směrem dolů a když vy zatočíte, tak to nějakým způsobem jakože dře vevnitř v tom převodu. A vy, když takhle jedete a chcete prudce změnit směr, tak i ty tvrdý, poměrně přilnavý pneumatiky vám brání a nejde to. Jo, můj syn si s tím, ten menší si s tím hrál a opravdu za to jako snažil se za každou cenu brát, až rozpojil převody dole, který otáčejí tím kolem, jak moc to drhlo proti němu. Jo, kdyby to pérování vepředu nebylo tak tvrdý, jo, když vy to takhle chytnete, tak to není žádný problém, tak to krásně zatáčí, ale jakmile to nechytnete vepředu a ono se vám to tím, jak tlačíte dopředu, vepředu jakoby sníží, jo, zapéruje to dolů, tak to pak bojuje proti vám, pokud si ten model chcete vystavit. Nemá to vůbec žádný efekt. Pokud si s ním ale budete chtít hrát, nebo to dáte synovi na hraní, tak zjistíte, že tohle to je takovej trošku problém. Takže to je taková moje asi jediná výtka. Když už jsme u těch výtek, než se dostanu k tomu dobrýmu, když už jsem u toho, tak musím ještě vytknout trošku tady to zadní, a i ten zadní sloupek. Tam je takováhle malá systém, kostička nebo takovýhle malej bildíček, který se tam nacvakne a on tam zoufale nedrží. To je asi jediný, co se velice snadno takhle odpinkne, jinak to všecko drží, jinak s tím jako nemám problém, nikde nic nepadá, ani ty dveře, snad jenom tady ta jediná věc. A teďka už se pojďme podívat na to dobrý. Jednoznačně vzhled. Vzhled je věrnej, ono taky, no je takový trošku krabicový auto, takže se to samozřejmě do té Lego formy dělá mnohem líp než nějaký hodně kulatý supersporty, jo. Ale musím říct, že designér se s tím popasoval opravdu, ale opravdu excelentně. A já to v tom vidím a hlavně zepředu to vypadá nádherně. Ty světla jsou skvěle udělaný, ta kapota je skvěle udělaná z profilu. I ta černá čára taková tomu dodává trošku jako šmrnc. Ta černočervená barevnost se mi strašně líbí, fakt se mi to líbí. A jsou tady i takový pěkný docela třeba stavební detaily, kdy tam mřížka chladiče vepředu je udělaná z tyček napojený na dalekohled, takže jsou tam nějaký zajímavý kostičky, které můžu vychválit. I zezadu je to moc hezky udělaný, ty otevírací dveře s tím napojením kolem, tady máte kouly, jo, nějaký žebřík nahoru, moc hezky to vypadá, vlastně ze všech stran je úplně jedno, z jaký strany se na to díváte, ze všech stran to prostě proporčně sedí a líbí se. To je, myslím si, hodně dobrý. A pokud to chcete na vystavení, tak je to naprosto, naprosto excelentní. Pokud to chcete na funkce, asi si spíš vyberte nějaký jeřáb. Pokud máte rádi auta, pokud máte rádi terénní auta, pokud jste fanoušci Mercedesu, pokud se vám líbí tahle ta barva, pokud chcete nějaký technik model, který se bude příjemně a zábavně stavět, což já musím potvrdit, že mně se to příjemně a zábavně stavilo, fakt jsem to během asi 3-4 dnů, a to jsem na tom moc času neměl, jsem to sfouknul, protože mi to krásně ocejpalo a hezky to přibývalo. Pokud máte a chcete do nějakého technik se tu zainvestovat ty peníze, tak touhletou volbou rozhodně chybu neuděláte.